Kapitola 23. Květinová revoluce Následujícího rána se město začalo podobat včelímu úlu. Nad mrakodrapy kroužily mechaničtí motýly a sirupoplán, vzdušnou trasou se na střechy výškových budov dopravoval písek z pouště a černé bahno z řeky. To mělo být využito jako velmi výživné hnojivo pro rostliny. Přišel na to všeználek, který tak znovu prokázal, jak užitečné je hodně číst a všechno vědět. Zrovna před začátkem prací si vzpomněl, že téměř všechny dávné človíčkovské civilizace se rozvíjely na březích řek. To nebylo náhodou, vysvětlil. Řeka poskytovala obyvatelům vodu a možnost plavit se do jiných míst. Za jarních povodní pak vystoupila z břehu a zalila louky a pole kolem sebe vodou, která tam přinášela obrovské množství bahna. V tom je spousta látek prospěšných prorostliny a tak z něho potom všechno moc dobře roste. A tak začali na střechy mrakodrapu vozit písek a černé bahno, tam je pečlivě mísili a pokládali v tenké vrstvě. Na zemi zase probíhala opravdová bitva s asfaltem a betonem, tady všechno vedl neználek, dovedně organizoval stovky malíčků a malenek, kteří se chtěli té práce zúčastnit. Bylo vytvořeno několik pracovních skupin, a každá dostala přesně vymezený úkol. Vy musíte jenom navršit všechen rozbitý asfalt na velké hromady, vysvětloval všeználek. A vy zase udělejte řetěz do kupy rozbitého asfaltu a k pojízdnému chodníku. Podávejte si z ruky do ruky úlomky asfaltu a nakládejte ho na chodník jako na dopravník, který to vše odveze na kraj města. A vaše skupina bude na rozdrcený asfalt a beton čekat v poušti. Jak budete pracovat tam, to vám teď poví architekt Tangens -Kotangens. Architekt vystoupil před skupinu s kouskem křídy v jedné ruce a ukazovátkem v druhé. V podpaží třímal černou tabuli na trojnožce. Tu postavil před diváky a začal kreslit, přičemž zároveň vykládal. Přátelé, bylo rozhodnuto od nynějška věnovat hlavní pozornost zelení. Téměř všichni architekti uznali za nerozumné a škodlivé, že ve městě nemáme parky, sady, bulváry, záhony a trávníky. V noci na rychlo svolané a neplánované poradě padlo rozhodnutí do příštího jara proměnit třetinu města v park. No, to jsme už pochopili. Raději nám vysvětlete, co máme na okraji města dělat s tou hromadou rozmáceného betonu a asfaltu. Vysvětlím, ujistil je Tangensko-Tangens, smazal hadříkem plán města z parky a začal kreslit jakousi horu s klikatou cestou. Tady vidíte, prohlásil, co máte budovat. Máme v plánu obklopit město ze strany pouště umělými kopci z vyváženého asfaltu a betonu. A k čemu vyhánět čerta ďáblem? Padla otázka z Davu. Nerozumím, opačil tangensko tangent. Co to znamená vyhánět, jak to označujete, čerta ďáblem? No to znamená, že je k ničemu měnit písečnou pouč v kamenitou. Ale kdež? Odpověděl s úsměvem architekt. To si opravdu myslíte, že v našem kroužku architektu nikdo nemá rozum? Vymysleli jsme si, jak umělou horu přeměnit ve vysokohorskou lesní rezervaci. Představte si, že se naše město od bude rozkládat mezi řekou a zalesněnými kopci. Nejenže zkrásní, ale současně se těmi vrchy budeme chránit před prašnými bouřemi z pouště. Vy tedy budete mít za úkol postupně z kamenů stavět horu ve tvaru podkovy kolem celého města. Oba konce té podkovy se budou opírat o nábřeží u řeky a na svazích musíme udělat docela rovné plošiny jako schody. Na ty terasy časem dovezeme říční bahno a budou tam vysázeny různé rostliny. Ty porostlé kopce nám budou sloužit jako zábrana a filtrovat suché prašné větry. O tom už vám ale podrobněji poví zelený dráček. Strakáček, který se kvůli hojnosti květin na něm vyrostlých už sotva hýbal, jen tak tak dokázal před posluchače předstoupit. Kamarádi, hodně jsem se naučil od své kamarádky konévky a myslím si tohle, Časem by se do toho horského parku dal od řeky zavést vodovod. My ve Slunečním městě, v Zelení i v Kvítečkově takové vodovody máme. Dokud to ale není uděláno a je tam příliš sucho, bude lepší hory osázet nenáročnými rostlinami jako heřmánek nebo chrpy. Brzy se všude začalo pilně pracovat. Bylo to těžké, ukázalo se, že úlomku asfaltu je tolik, že jejich tahání na hromady, přesouvání samohybným chodníkem k dopravníku a skládání v umělé hory na okrajích města trvalo bez zastávky několik dnů. Kapitola 24. Přistání na Jehlanu Neználek se tentokrát rozhodl nechytračit, nelenošit a chopit se jakékoliv těžké práce. Rád by ovšem pracoval pouze se zbíječkou nebo vozil syru po plánem bahno a písek na střechy mrakodrapu. Veškerou sodovkovou techniku na stavbě měli ale na starost šroubek s vroubkem a tak se neználek vydal za nimi a začal škemrat šroubku, mohl bych... Nemohl, ocekl mechanik. A, a proč ne, vždyť si mě ani nevyslechl, a co bych tě poslouchal? Ty nemůžeš nic. Kdyby ti člověk půjčil fungující zařízení, dáš mu do večera tak na frak, že z něj nezbude nic. Jaký frak? Vaše zbíječka přece nemá žádný frak, jen kola, hadici a syrupoplan. No ten má vůbec jenom křídla. Tím hůř pro ty stroje. Kdyby si je dostal do ruky, zůstane syrupoplan bez křídel a zbíječka bez kol nebo hadice. A možná hůř než to, třeba bude vůbec po zbíječce. Ale co to povídáš, Robku? Já bych pracoval moc pečlivě. Nech mě chvíli rozbíjet asfalt s bíječkou. Ne, ani za nic. A nepřemlouvej mě. Neználek se zatvářil kysele jak šťovík a vydal se vyžebrat od vroubka syru poplán. Vroubku, kamaráde, dovol mi párkrát letět. Jdi si zaskákat z plotu. A proč pak? No, aby si předtím zatrénoval. A neměl bys Vroubku ze mě dělat legraci. Třeba ve mně svět přichází o velkého letce. Ubíjíš možná mé přirozené nadání. No, nad tím, že ubíjí přirozené nadání, upadl v Vroubek do rozpaku, zahučel si podnos jakési zdůvodnění a pak hlasitě jí řekl. No, dobrá, tak se párkrát proleť, ale dávej pozor, ať ten stroj nezničíš. Neználek se strašně zaradoval i hned si vlezl do kabiny, připomněl si, jak to letadlo řídí v roubek, neohrabaně vzlétl a zamířil k řece pro bahno. První let se podařil a neználek nabral kurz k řece po druhé. Cestou zpátky se už cítil jako zkušený letec a řídil si rupoplán nedbale a lehkomyslně. Když letěl nad řekou podél nábřeží, dostal střeštěný nápad. Létat rovně je nudá. Radši všem předvedu, jaký jsem prvotřídní pilot a udělám se slalom mezi lucernami. Místo, aby si to pořádně rozmyslel, změnil naráz kurz a začal z prutka kličkovat mezi stovkami svítilen. Podívejte se, vykřikla malenka, když na nábřeží venčila ochočenou ještěrku na vodítku. Vždyť on všechny ty lucerny sporáží. Neználek se opravdu do svých vylomenin tak pohroužil, že začal stále častěji narážet do kandelábrů křídly. Protože ale mechanici všechno dělali pořádně, projevila se křidelka syru po plánu jako pevnější než svítilny. Bim, bam, cink, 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 narážela křídla do luceren. Sám neználek se zpočátku polekal, že se letadélko rozpadne, ale jeho obavy se brzy rozptýlily. Rozpadat se naopak začala svítidla. Když proletl, zůstával za ním průsek, rozbité sklon a nahnuté sloupky. I když se za lucerněné nábřeží málo komu ve městě líbilo, ozvali se přece jen výtky. No to je skandál, jak může letat tak bezohledně, co si to dovoluje? Neználka se však zastali někteří přivrženci květinové revoluce. Nic hrozného se neděje, podle nového plánu tu těch luceren má být desetkrát méně a místo nich vysadíme sasanky a rezedu. Tahle podpora neználka ještě víc roznítila. Musím předvést něco takového, aby všichni viděli, že jsem navíc mistr letecké akrobacie. To už letěl nad samotným městem, přímo před ním byl prosklený hranol nad podzemním náměstím. Nad tou krabicí teď provedu looping. Přistanu zrovna na jejím vrcholu a pak sjedu dolů jako na sánkách, řekl si. Otevřel naplno přívod sodovky do motoru a zamířil strmě vzhůru. Podařilo se mu udělat obrát a všichni malíčci, kteří se schromázděli dole, s hrůzou spatřili, jako poté sirupoplán začal pruce klesat k vrcholu jehlanu. Okamžitě na to narazil letou do skla, prorazil v něm otvor a zůstal tam trčet odsasnými plochami vzůru. Neználek se při tom prudkém nárazu neudržel v kabině, vyletěl kotrmelcem na skleněný svach jehlanu, začal klouzat dolů a křičel Kamarádi, chytejte mě, zachyťte mě dole, nebo se tam určitě rozplácnu na lívanec. Mnozí přihlížející se ihned vrhli k upatí jehlanu, ke kterému se neználek už blížil. Rozplácel se na plocho po skle a aby to klouzání alespoň nějak zbrzdil, snažil se chytat za každou nerovnost. Architekti a stavaři však průhledný jehlan udělali tak, že mezi jednotlivými skly nebyly skoro žádné spáry. Proto neználek stále nemohl zaklesnout nikam prsty a točil se kolem vlastní osy jako káča. Když se ocitl až u asfaltu, hned ho zachytili a postavili na nohy. Někdo popadl jeho klobouk, který za ním zůstal hodně pozadu a klouzal dolů bez zespěchu. teď mu ho narazili na hlavu. V tu chvíli si ale začal razit cestu davem rozzuřený vroubek, který z dálky sledoval havárii svého syru po plánu a křičel – Aha, skutálil ses, nic se, s nic ti nestalo, ale syru po zničil. Hlavu ti ukroutit by bylo nejlepší. Neznále, který se po akrobatických figurách a nenáplánovaném prudkém klesání ještě nevzpamatoval, si přesto uvědomoval, že vyvedl pěkné nepředloženosti a chtěl se zachránit. Kolem se ale tlačil hustý dav a jediná volná cesta vedla vzůru zpět na jehlan aby mu to na skle tak neklouzalo, schodil neználek botu a ponožky, druhá bota mu naštěstí odlétla už přes jezdu dolů a po čtyřech se vrhl z Škrábal se stále výš a výš a v roube, který to viděl, ze všech sil ječel. Chyťte ho, držte ho, ničemu, Neználek mezi tím šikmo dolezl do poloviny nejbližší hrany jehlanu a začal po druhé ploše sjíždět dolů, přičemž brzdil dlaněmi a holými patami. Zatímco se vroubek cpal davem k němu, sjel neználek bleskově po druhé straně jehlanu a utekl se schovat na svůj vor.